Natáčíme dneska na Mělnicku, na jedné z konkrétních realizací. V podstatě vy jako S-Power jste byli poptáni z hlediska jednoho z investorů. Ten řešil ve svém starém domě nové vytápění a technologie. Jaký byl požadavek? Tak hlavním požadavkem bylo, aby uspořil za energie v celém objektu a aby jeho vlastně energie byly celý rok co nejmenší. Takže úspora je to hlavní, jak probíhalo nadimenzování celého systému? Tak asi nejlepší bylo začít tím, co jsme tady vlastně namontovali. Máme tady kombinaci dvou technologií, jedné fotovoltaika na střeše a jedné vlastně tepelné čerpadlo, které zajišťuje ohřev teplé vody, topení a chlazení. A ta dimenzace se dělá u každé z těch technologií vlastně zvlášť. Začíná se tím, že nadimenzujeme topný systém a ten se dělá podle ztrát objektu. V tomhletom konkrétním případě jedná se o větší dům. Není to pasivní dům ani nízkoenergetický dům, takže jsme zvolili silnější variantu 3 až 11 kW. Co se týče fotovoltaiky, tak ta se potom vlastně dimenzuje podle toho, jaká je spotřeba energie v domě, včetně toho topení a ohřev teplé vody, a tady jsme zvolili 4,5 kW. Už tady padlo, že hlavní požadavek byla teda úspora za vytápění. Jaká je pořizovací cena, jaký je ten provoz a si můžeme vykalkulovat i návratnost téhle investice? Celá ta kombinace, o které tady mluvíme, stojí 554 tisíc, ale máme tady výhodu, stát dneska podporuje technologie, které spoří energie. Takže máme dotace jak na fotovoltaickou elektrárnu, která činí 155 tisíc, a potom vlastně je tady dotace na výměnu kotle, na tuhá paliva za nějaký ekologičtější zdroj. Takže výsledná cena pro klienta byla 339 tisíc, což je poměrně hezké číslo. Zmínili jsme náklady, bez pochyby nás potěší i dotace, ale jak je to tedy s návratností? Tak, pokud budeme porovnávat návratnost proti standardnímu elektrokotli, tak se dostáváme na návratnost kolem 6 let. V tomhle případě tady máme kotel na tuhá paliva, který jsme obměňovali. Pokud vlastně majitel měl nějaký zdroj tuhých paliv, který byl za malé peníze, tak potom ta návratnost vůči tomu tepelnému čerpadlu není tak zajímavá jako proti elektrokotli, ale určitě ty náklady jsou srovnatelné. Ale co je potřeba vypíchnout, komu by se dneska chtělo vlastně každé ráno topit a nebo vynášet popel. Co se děje s tou energií, kterou případně nezvládneme spotřebovat? Odchází pryč nebo se dá nějak uchovat? Ano, tak vlastně největší problém fotovoltaické elektrárny je v tom, že vyrábí pořád, i když majitel není doma. A dá se to řešit různými způsoby. První varianta je vlastně ohřívat celoročně teplou vodu z přebytků. Další varianta je ukládat do baterií. A v tomto konkrétním případě to tepelné čerpadlo umí s fotovoltaikou spolupracovat a spotřebovává většinu té energie, pokud je nějaký přebytek. To znamená, celoročně máme vodu zdarma. A pokud nám svítí slunce v létě hodně, dokážeme chladit zadarmo ještě k tomu. A samozřejmě v zimě nám to pomáhá při topení. Pokud řešíme i u nás variantu změny třeba z tuhých paliv na něco modernějšího, ať už je to tepelné čerpadlo, nebo případně i poháněné fotovoltaikou, jak dlouho to trvá od toho návrhu, od toho zpracování od vás až po tu samotnou realizaci? Tak od podpisu smlouvy dokážeme celý systém zprovoznit, nainstalovat a připojit do 4 měsíců. Naše instalace v celém tom procesu zabere pouze 1 až 3 dny, v závislosti na komplikovanosti instalace. A veškerý zbytek jsou vlastně administrativní procesy, vyřizování dotací, připojování a podobně. Kde bychom našli další podrobnější informace? A nejjednodušší je jít přímo k nám na web, což je www.s-power.cz. A pokud máte zájem o nabídku, tak stačí vyplnit formulář a my se vám do nějakých 48 hodin ozveme.